Proč? Protože to je jeden z nejsledovanějších zábavných pořadů. Upřímně, tyjo, vždycky jsem si říkal, že udělat nějaký úspěch, tak by bylo fajn, kdybych tady někdy si mohl sednout, takže se mi to konečně splnilo. Tak vím, proč mě pozval, protože jsem dostal Michelinovou hvězdu, takže se asi bude se to vlastně celé točit okolo jídla a možná se budu snažit něco i tady předvést, něco uvařit. Ani ne, asi nějak se trošičku jakoby jenom tak od oka známe, protože vlastně byl několikrát ve fieldu. Takže asi teď možná jo, možná kdybych si tuhle otázku rozmyslel, tak bych se na ho na něco zeptal. Teď nedokážu ze sebe prostě takhle něco vystřelit a bych se ho na něco mohl zeptat. Já jsem úplně fajn prostě, já jsem měl 5 let vlastně televizní pořad o vaření na televize Barrandov, takže nemám problém před kamerou, ale otázka je prostě, až opravdu tady člověk prostě naběhne a bude tady plno, a tak asi v začátku nějaká tréma bude, ale zatím jsem úplně v klidu.